Ahoj, vítejte u... Tyjo. Tak tohle to nepůjde. Tak na tohle se taky můžu být. Vy... Ježíš Maria, teď já jsem snad alergický na kitky. No, ale víte, na co nejsem alergický? Na dobrý hry. Pokojovky jsou novou hrou, která vám ale může být v mnoha ohledech povědomá. Jedná se totiž o třetí díl milé trilogie od Mindoku. Nejprve vyšel Pelíšek, ten měl hlavně rostomilé téma. Kočičky. Ale dovedl vám zavařit mozkové závity svým pekelně utaženým rébusem. No a potom vyšla Kaskádie. Zvířátka! s mnohem volnějším přístupem a méně stresující hratelností. No a nyní, nyní přichází pokojovky. Kytíčka! Pokud jste předchozí hry hráli, některé prvky vás tu rozhodně nepřekvapí. Pokud nehráli, tak se nebojte, hru vám v klidu představím. Jinak to ani neumím. Vaším cílem je vybudovat harmonickou domácnost plnou rostlin. Ta je představována jednak kartami rostlin, ale zároveň i místností. Budete je před sebou skládat do šachovnice hezky na střídačku, až nakonec skončíte s bytem o velikosti 5x3 karty. No, je to menší, než jsem čekal. Možná nejste takový odborníci na květiny jako já a nevíte, že pro správný růst rostlin potřebujete především světlo, anebo taky stín. A tak jako odborník na karty vám můžu rovněž prozradit, že každá karta má přesně čtyři okraje. No vážně, podívejte. A každý okraj místnosti vám dává určité světlo. Nebo stín. A když přiložíte kytku se správnými požadavky ke správné straně karty, tak vám povyroste což si označíte tímto žetonkem. Já jsem tvoje mamička. Ty opravdu nejchytřejší z vás už teďka napadlo. Ale počkej, když má karta čtyři okraje, jak tam dostaneš toho listí víc než čtyři? A to je dobrá otázka. Vedle toho, že si každý svůj tak vyberete jednu kartu z nabídky, tak s ní vždy taky dostanete nějaký žeton. A nejvíc zrušující jsou tyhle ty zelené. Díky nim totiž budete zalévat nebo hnojit, tedy přidávat extra žetony lístečků na karty KITEK. Takže kam nemůže slunce, tam musí doktor, teda voda. Říkali, zalejvej, tak tak já zalejvám, no. A když těch žetonků lístečků nazbíráte tolik, kolik KITKA potřebuje, můžete si zatleskat. Na konci hry si za ní připíšete tyto vítězné body. U nehotové kitky to bude výrazně méně. A abyste to pěkně označili, zasadíte si kitku do květináče. To je jednak hrozně uspokojivé. Ale hlavně je to závod. Kdo zasazuje dříve? Ten má lepší květináče a získá díky nim nějaké ty body navíc. Na druhou stranu, rostliny vyžadující více péče mají mnohem výhodnější přepočet na body. Takže baborať, ale asi je ideální najít nějaký kompromis. Zasadit něco rychle a se zbytkem si třeba trochu vyhrát. Tématicky je to teda trochu zvláštní. Jakmile má kytka květináč, už ji vůbec nemusíte řešit. Takovou zkušenost jako profesionální pokojovkář teda úplně nemám. Ale tady? Tady si bude kitka prostě čilovat i bez zalévání. Že je to skutečně rebus, prozrazuje i tahle závěrečná bodovací tabulka. Ale tím se teďka nestresujte. Pojďme se podívat na místnosti. No, tak to teda nic moc. Tyhle jsou mnohem zajímavější. Liší se od sebe barvou, která je zásadní. Jak totiž před sebou budujete šachovnici karet? Nezajímá vás pouze, aby se dělo světlo. Ale taky chcete ideálně dávat růžové květiny vedle růžových místností a podobně. Za to máte extra body. Pokud se vám navíc podaří na růžovou místnost umístit žeton s růžovým pozadím, bude těch bodů ještě víc. A když pozbíráte co nejvíc různých typů žetonů, budou za to další body. A pokud budete mít kitky všech pěti barev, dostanete další body. A pokud budete mít místnosti všech pěti barev, dostanete ještě další body. Prostě chápete, v téhle hře chcete sbírat všechno a umístit to dokonale, ale to se vám nikdy nepovede. Jednotlivé cíle jdou totiž proti sobě a vy musíte najít nějaký balanc. Kompromis, jak už jsem zmiňoval. Jo a mimochodem, ani tady nechybí zvířátka, jak už jste si asi všimli na žetoncích. Jej. A ještě tady jsou palce. Ty v průběhu hry nějak získáváte a můžete je proměnit třeba za výměnu karet v nabídce. Nebo za dva palce můžete rovnou zalít rostlinu. Jak to funguje? Nevím, ale pojďme to zkusit. A, dobrý, panínko! No dovolte. Jo, tak už chápu. pojďme se na tuhle sérii ale podívat jako na jeden celek. Nejhorší je za mě pelíšek. Štve mě tak moc, že ho tu jednak ani nemám, ale ani se mi to nechce vysvětlovat. Je to prostě bolehlav, kde se snažíte překombinovaně dávat dohromady dílky, ale celé to dovede rozhodnout náhoda v podobě nefunkční nabídky dílků. A ještě se to tváří jako ta nejrostomilejší věc na světě. Ošklivá kočka! Fuj! Fuj! Nejlepší je za mě kaskádie, kterou doporučuji, kudy chodím. Stále je to puzzle, ale s nabídkou můžete pracovat a sami si dost volíte, kterým směrem chcete hrát. Dneska budu sbírat lištičky. A nebo ne? Pokojovky jsou pak někde mezi. Nejsou tak utažené jako pelíšek, ale ani tak volné jako kaskádie. S obou předchozích her si berou to lepší. A výsledným mixem je skutečně příjemná, logická hra, u které sice musíte trochu zapojit mozek, ale nikdy nebudete mít pocit, že je krutě nespravedlivá. Vždy máte možnost pracovat s náhodou. A i když se vám postupně možnosti zmenšují, hra nabízí tolik cest bodování, že se ve výsledku vždy dá nějak vymyslet. Hra má navíc moc hezké téma. Starat se o rostliny je prostě fajn. Teda pokud nejste já. Není to moc? To už je moc, co? Takže ke hraní snadněji přesvědčíte i někoho, kdo by třeba mlátit orky v nějaký smradlavý kopce úplně nechtěl. Kaskádie je svou kompaktnější nabídkou a přímočařejším rébusem čistší, snadněji se vysvětluje a já osobně bych jí dal přednost. Jestli se vám ale téma pokojovek líbí a chcete pěknou rodinnou hru, rozhodně neuděláte chybu. Jinak si můžete pustit nějaké moje starší recenze a já se jdu vrátit na stavbu, ať mám budoucí videa vůbec odkud točit. Wow.